Vážení diváci, je čtvrtek, 15 hodin a mám takový divný pocit, že jsme na něco zapomněli. Již řadu let jezdí spací vůz z Prahy přes Linec do Curychu. Od prosince by se k němu podle návrhu švýcarského jízdního řádu měl přidat jiný spoj, který tentokrát nebude přímým vozem. Nýbrž rovnou plnohodnotným přímým vlakem, který nabídne lehátkové, lůžkové i klasické vozy. Tento vlak z Prahy ale pojede v úplně opačným směrem, a to přes Drážďany a poté přes Lipsko a Basilej, čím zajiší přímé spojení do více měst a nabídne cestujícím úplně nová spojení. Do Trhového Štěpánova se vrátí začátkem června osobní vlaky. Půjde o víkendový a sváteční provoz. Ten bude zajišťovat společnost Railway Capital, se kterou podepsal Trhový Štěpánov smlouvu. Vlaky vypravované touto firmou budou do Trhového Štěpánova jezdit od 4. června do 28. září o víkendech a svátcích. Na trh 222 bude vypravovat motorák 810 s objednávkou ve výši zhruba 100 Kč na vlakový kilometr. Trhový Štěpánov tak kráčí ve stopách Rožmitálu pod Třemšínem, který se také musel v prosinci po více než 120 letech rozloučit s osobními vlaky. Město si na léto rovněž prosadilo turistické vlaky, které budou jezdit od 12. června do konce října o víkendech a svátcích. Doplníme, že Středočeský kraj v prosinci zastavil provoz hned na několika lokálkách. Důvodem byla malá vytíženost a nutnost šetřit. České dráhy se chystají letos vypsat soutěž na nové dvoupodlažní jednotky. Ty mohou být rovnou čtyřčlánkové, takže mohou dosáhnout i délky přes 100 metrů a pojmout minimálně o 50 cestujících více než sloni. Jednotky mají být na rozdíl od současných slonů dvousystémové a o 20 km za hodinu rychlejší. Čáry těchto nových jednotek budou poptávat až 90. Praha se v současné době dává na cestu nových inovací. Po již půl roku trvajícím testování kloubového autobusu SOR NS18 se k němu přidali autobus krátký, konkrétně Iveco Streetway 12 metrů. Svou premiéru na lince si odbyl v pátek 20. května. Od té doby jej lze potkat zejména na linkách 165 a 175. Ovšem tento kus by v Praze neměl zůstat jediným, neboť již brzy by měla dorazit dodávka dalších, tentokrát kloubových. Testování autobusů ale není jediná inovace, která v těchto týdnech přichází. Dopravní podnik totiž začal s druhou etapou vybírání nového hlasu MHD v Praze. Na výběr jsou 4 adepti, 2 muži a 2 ženy. Na webu dpp.cz si můžeme poslechnout jejich úryvky. Pokud byste dali přednost je zaslechnout i ve vozech MHD, můžete, neboť byli nasazeni do vybraných tramvají a autobusů vypravovaných na linky 9 a 136. Uvidíme tak, kterého hlasatele si cestující zvolí. V sobotu 28. května se uskutečnila oslava lanovky Imperial v Karlových Varech a její 115 let provozu. Jedná se o nejstrmější lanovku v ČR s převýšením 57 metrů na pouhých 127 metrů její délky. Nakonec si vás dovolím pozvat na oslavu 74. narozenin smyčky Zlabačov, která se uskuteční v sobotu 25. června. Těšit se můžeme na kvíz s hezkými cenami či projížďky s původně letišním autobusem jménem Citybus. Pokud se vám ale nechce tak dlouho čekat, můžete se s ním svést již tuto sobotu, a to na žitavské úzkokolejky a do pivovaru Kocel ve Wandsdorfu. Teď by se chtěla vrátit k úvodu minulého expresu. V Německu byla první ryze ženská vlaková posádka. Náš metrobus Express avšak točí stále jen muži. Štěpáne, nějak ti to tvoje tvrzení nevyšlo, jelikož to trvalo jen jeden Express.